Takže čau, vítejte zpátky na potícku. Pokud jste maturanti, tak doufám, že jste přežili didaktický test. Myslím, že jsem měl psát minulý týden. Tak a dneska si uděláme video o Dostojevském a především o zločinu a trestu. Zdravíme Petra, našeho patrona, který nás požádal, jestli bychom se nemohli podívat podrobně právě na Fjodora Michajloviče Dostojevského a konkrétně trošku i na a trest, takže to uděláme. Zároveň se omlouvám, moji sousedí pořád něco rekonstruují a já doufám, že to nebude slyšet ten hluk, protože mám mikrofon, ale kdyby náhodou, tak, tak sorry jako. Taky zároveň, co se týče Dostojevského, tak tady nepředpokládám, že by si tohle video pouštělo moc třeba maturantů, kteří to ani nečetli nebo tak, protože samozřejmě Dostojevského by si dal k maturitě jenom sebe vrach. tak všechny jeho knížky začínají na straně tisíc, jak se říká. Takže Budu počítat dneska s tím, že jako víte, kdo je Dostojevský a co napsal a bude to trošku pokročilejší. Ale samozřejmě pokusím se to udržet na nějaké snesitelné úrovni. Takže Fyodor Michalovič Dosto, Dostojevský se narodil v roce 1821 a zemřel v roce 1881. Takže tahle data se relativně dobře pamatují. A samozřejmě je to jeden z nejslavnějších spisovatelů všech dob. V současné době je to je asi nejpopulárnější starší spisovatel. K tomu se ještě vrátíme na konci videa. Jo. Ale každopádně jeho dílo je pořád probírané a strašně komplikované. Jo, takže já samozřejmě v tomhle videu budu jenom škrábat po povrchu. A stejně to video bude určitě hrozně dlouhé. Tak, obecně se to jeho dílo řadí k takzvanému kritickému realismu. Jo, to je nějaké odvětví realismu, které je zároveň kritické k sociální situaci. Tohle je do jisté míry pravda. Jo, třeba Charles Dickens se tam taky můžeme zařadit, ale Dickens to už je takový ten čistý kritický realismus. Jo, Dostojevský je stokrát komplikovanější. Protože když se podíváte na celé jeho dílo, jo, tak vidíte, že to není tak jednoduché. V současné literární vědě se používá dost často takzvaná synopticko-pulzační metoda, což je metoda, která vlastně říká, že žádný autor nepatří čistě k jednomu stylu. A pokud ano, tak je to mizerný autor. Jo, protože to jako dílo, pokud nevybočí nějak z žánru, nebo z, ze stylu, nebo z doby, tak zanikne to dílo. Už se o něm nebudeme někdy učit, protože nebude dost kvalitní. Jo. Takže ano, u Dostojevského jsou přítomné prvky realismu, ale jsou tam taky přítomné ještě prvky romantismu samozřejmě. Jo, když se podíváte na Raskolnikova, na protagonistu Zločinu a trestu, to je de facto romantický hrdina, titán. Jo. I když je to trošku parodie už titanismu, ale určitě to tam najdeme. A zároveň předznamenává naturalismus, jo, zločin a trest. Scéna zabíjení lichvářky sekerou, to je naturalismus na třetí, že, pokud jste to četli. Jo? A zároveň taky se často uvádí, že Dostojevský je něco jako zakladatel psychologického románu. Jo? to na tom taky něco je. A jak už jsem zmínil několikrát, existencialističtí filozofové mají tu nepěknou vlastnost, že si pod sebe převlastní úplně každého, takže samozřejmě existencialisti si převlastní i Dostojevského. A takže všechny tyhle proudy, směry se v jeho díle projevují. No takže něco k jeho životu. Asi to vezmu ne tak stručně, jak byste čekali, protože jeho život byl tak strašně zajímavý, že stojí za toho projít. Takže narodil se vlastně v Moskvě, i když jeho život máme spojený především s Petrburgem, že s Petrohradem. už protože se tam odehrává třeba právě zločina trest. Ale narodil se do velice dobré rodiny v Moskvě. Jeho otec byl lékař a jeho rodiče byli velice věřící lidé. Náleželi, že je k ortodoxní církvi, k pravoslavné církvi. A taky Dostojevský byl spíš věřící. K tomu se opět ještě vrátíme, k jeho náboženským otázkám, protože to je vlastně zásadní téma jeho většiny děl. Ale Dostojevský měl výbornou výchovu. Jo, oni vlastně, Ač to byla vlast nebyla aristokratická rodina přímo, i když taky jako měli předky aristokraty, tak jeho rodiče ho vychovávali tak, aby obstál v aristokratickém prostředí. Jo, a měl chůvu, a jo, ta rodina měla i vlastní nevolníky, což byly de facto otroci, jo, že byli celkem bohatí, a měl chůvu, která mu vlastně od dětství četla vrcholná díla světové literatury. Jo? Dostojevskému, jak rodiče, tak chůva, tak mu prostě četli Homéra, Danta, Cervantese, Schillera, Goeta, jo, všechny tyhle autory. A prosím tomu četli, když mu byly čtyři roky. Když se vezmu, že mě rodiče zakazovali na prvním stupni si psát do čářského deníku Shakespeara, aby, aby moje učitelé nepodezřívali, že mě nutí do nějakých šíleností, tak jo. Zároveň taky Dostojevský se naučil číst a psát už, když mu byly čtyři roky. A matka ho učila číst a psát samozřejmě na Bibli. Takže to měl od dětství v sobě indoktrinované, ta náboženská východiska. Tak. No, potom vystudoval něco jako armádní inženýrství, snad stavbu mostů nebo něco takového. Jo, takže měl sloužit u armády. Ale toho moc nebavilo. A vlastně, když vydal svoji první knížku, Chudí lidé, tuším 1845, tak bylo jasné, že se asi uživí psaním a armádní kariéru zabalil. No, Tahle knižka, první ti chudí lidé, to byla bomba ve své době. A především proto, že se zalíbila jednomu pánovi, který se jmenoval Vysarion Berlinsky. Vysarion Berlinsky to byl takový ruský FX šalda své doby. To byl takový ten kritik, jehož slovo prostě platilo. No, I když oni se potom rozešli později, protože když potom vydal Dostojevsky dvojníka, tak to dílo už se Berlinskému nelíbilo, protože ty chudí lidé to je vyloženě ten kritický realismus. No, dílo zaměřené na ty děsivé poměry mezi chudými Rusy. Protože samozřejmě, jako pokud je nějaká doba, do které byste se nechtěli narodit, tak to bylo Rusko 19. století. 90% populace byly de facto otroci. A byl to samozřejmě tvrdý feudalismus. Každopádně Dostojevskýho všechna téhle sociální témata zajímala od dětství. Už protože jeho otec pracoval jako lékař vlastně v nemocnici, která se starala o nejchudší obyvatele. No, takže on to, tohle všechno viděl a v jeho díle se to pak promítá strašně do Stojevského. Jo. Tuším, obykle zmiňoval historiku, kdy prostě tam přinesli do té nemocnice nějakou devítiletou holčičku, kterou znásilnil nějaký opilec a tohle byly zkrátka v Rusku tehdejším scény, které se děly denu denně. No. A takže teda tedy to sociální cítění přivedlo e, Dostojevského do skupiny mladých intelektuálů, kteří si říkali Petraševci, podle svého vlastního vůdce. A to byla víceméně taková neškodná levicová skupina mladých kluků, jo, kteří de facto četli zakázané autory, jo, četli knížky, které byly zakázané a diskutovali různé sociální problémy, ale nedělali jako žádnou vyloženě protistátní činnost. Nicméně Petraševci byli zatčeni a tohle je strašně slavná epizoda z Dostojevského života, takže nevím, jestli to mám byt zmiňovat, ale asi jo. Protože samozřejmě to se stalo v roce 1849, tedy rok potom, kdy celou Evropu vlastně otřásly revoluce, takže Mikuláš I, ruský cár tehdejší, tak se bál všech těchto skupin, protože se bál, že mu v Rusku taky někdo si pokusí spustit revoluci a jeho potom si by mohli potvrdit, že to potom pro cary nedopadlo dobře, když někdo v Rusku revoluci spustil. Jo, ale takže tyhle Petraševci očividně byli důležití, nebo bál se jich hodně, car sám jako vlastně vedl to vyšetřování. A, a, skončilo to tak, že byli vlastně 22 nebo 23 z nich byli odsouzeni k trestu smrti, včetně Dostojevského. No a potom vlastně už měli být zastřeleni a už stáli u kůlu s pytlemi na hlavě, ale v tu chvíli přijel posel a přivezl zprávu, že trest smrti se ruší. Nevím, jak to bylo konkrétně, jestli si to rozmyslel Mikuláš, anebo spíš, jestli jenom chtěli postrašit trošku. Každopádně Dostojevsky unikl smrti o vlásek. Mimochodem, pokud se četli idiota, tak tam je strašně slavná pasáž, kde si ty dvě postavy baví o tom, že vlastně poprava je horší než vražda, protože když vás někdo podřízne v noci v parku, tak ještě než umřete, tak vy furt ještě doufáte, že někdo přijde a že vás někdo zachrání. Zatímco, když čekáte na popravu, tak víte, že už se prostě nedá nic dělat. No? Takže tohle, když Dostojevsky psal v Idiotovi, tak měl velice z první ruky tyhle, tyhle zážitky. No, každopádně trest jim zmírnili a Dostojevsky byl poslaný do pracovního tábora trestného na Seběř, kde vlastně čtyři roky byl na, v naprosto příšerných podmínkách On byl označený jako extrémně nebezpečný vězeň, takže celé ty čtyři roky vlastně měl spoutané ruce i nohy v okovech. A určitě to nepomohlo ani tomu, že měl dost zdraví, jo. byl to epileptik a trpěl spoustu dalších fyzických neduhů. No a zároveň taky jedinou knížku, kterou tam sebou měl, byl Nový zákon, takže vlastně čtyři roky nemohl číst nic jiného než Evangelia a další části Nového zákona. No, a potom po těch čtyřech letech, ještě dalších šest let, tuším, musel vlastně sloužit v armádě povinně. Takže na deset let se de facto odmlčel. Takže zpátky do literárního života se vrátil vlastně až na začátku 60. let. A z téhle doby, vlastně mezi lety 1860 až 1880, pocházejí všechna ta jeho nejslavnější díla. Zločin trest, bratři Karamazovi, idiot, zápisky z mrtvého domu, všechno tohle. No a tak ještě teda bych pokračoval, ale v tom životním jeho příběhu. Tak on v roce 1857 se poprvé oženil, vzal si ženu Marii, ale nebylo to kdo ví, jak šťastné manželství. Oni to byla taková ta situace, kdy nemohli být bez sebe ani spolu, a, ale dost často Dostojevsky zkrátka cestoval po západní Evropě a utrácel, zatímco žena byla doma, takže spolu ani nežili. Až teda v roce 1864 ona, ona zemřela. A ve stejném roce navíc zemřel bratr Dostojevského, takže on si musel potom Dostojevsky starat o jeho děti. Každopádně v roce 1866, dva roky po smrti manželky, došlo k další strašně zábavné historce, kterou vám nejspíš učitelé na střední říkali, protože tomu se nedá odolat, ale Dostojevsky nebyl jako rozhodně bezchybný člověk. On, a já hádám, že to byl dobrý člověk a všechno, ale měl hodně charakterových vad. Uh, byl to v první řadě xenofob a nesnášel židy antisemita o turcích pravil tuším, že bychom je měli vyhladit kompletně, že to je hrozný národ no a zároveň to byl gambler takže celý život byl v dluzích, jo? celý život byl na pokraji krachu no a v září roku 66 se vrátil do Petrohradu ze svých cest a byl úplně švorc no a potkal ho editor jeho nakladatelství a řekl mu, že mu dluží román že hráč a že ho má odevzdat do konce října, takže na to měl měsíc. A tam ta podmínka zněla tak, že pokud odevzdá ten román, tak za něj ten nakladatel zaplatí všechny dluhy, ale pokud to nestihne, tak ztratí dostojevský nárok na autorská práva, na všechno, co kdy napsal, co kdy ještě napíše. A takže pokud by to nestihnul, tak by to byl jeho konec, protože by se neměl jak živit. No a kamarád mu poradil, aby si se najal sekretářku, písařku že to bude rychleji. on v té chvíli ještě neměl napsaný ani řádek, takže měl měsíc na to, aby napsal celý román. No tak to udělal, najal si sekretářku, která se jmenovala Anna na tuším. a z její pomocí to teda zvládnul. No a to je vtipná historka, protože on se do ní zamiloval, ale Anna Snitky byla o víc než 20 let mladší. on za ní jednou přišel a říkali, ano, prosím tě, já teďka píšu román tam by se mělo jako stát, že takový starší pán požádá o ruku svoji o 20 let mladší přítelkyni. Připadá ti jako je to dost realistický? Prošlo by něco takovýho u čtenářů? A ona odpověděla jenom, jakože, že přijímá jeho nabídku, a že pochopila, co se jedná, takže, takže se nakonec vzali. Ale opět se nedá asi říct, že by to bylo úplně šťastné manželství, protože no, začalo to tím, že opět Dostojevský byl švorc. Takže vlastně přiměl Anu, aby prodala veškeré své cenosti a tohle není úplně hezké. A zároveň měli spolu dceru, Sonju, ta umřela jako dítě. Pak měli syna, Aljušu, ten taky se nedožil ani tří let, tuším. No. A samozřejmě pokud jste z těch lidí, kteří rádi vykládají dílo literárním prostřednictvím života autora, tak u Dostojevského to musíte milovat, no. Evidentně Sonia je tragická hrdinka zločinu a trestu a Aluša je jeden z bratrů Karamazových, že? A zároveň byste mohli najít i metafory, ne metafory, i podobenství třeba mezi tím, že že Dostojevský kvůli svému hříchu donutil manželku, aby prodala své cenosti a stejně tak Marmeladov ve zločinu a trestu nutí svoji dceru, aby prodávala své tělo, jen aby on měl na alkohol, a jo, takže tohle všechno byste tam mohli najít, kdybyste chtěli, ale jo, tohle je tomuhle se říká pozitivismus, tenhle výklad literárních děl a bylo to naposledy v módě v 19. století, takže v těchto videích se budeme pokoušet to neuplatňovat. A takže Dostojevsky potom teda zemřel v roce 1881, právě když pracoval na svém vrcholovém díle, To měla být série románů, on stihnul napsat jenom bratry Karamazovi, což měl být takový krátký tisícestránkový úvod do celé série textů, ale tohle už nikdy nestihl dokončit. A zároveň je to škoda samozřejmě, ale nijak to neubírá bratrům Karamazovým. To dílo je obsahově i tematicky naprosto uzavřené, protože no, to není tak, že by to bylo jenom torzo. A tak, když zemřel Dostojevský, tak na jeho pohřbu prý něco kolem 100 tisíc lidí. No, jak jsem říkal, v tomhle díle počítám s tím, že jste to četli, jo? protože vykládat zločin a trest vážně nemá smysl, takže to zkusím v jedné minutě schrnout. Takže protagonista je, se jmenuje Raskolnikov, je to chudý student, práv, musel přerušit to studium, protože nemá peníze a jeho rodina taky žije v bídě. A on je to chytrý kluk, chytrý chlapec a hodně si zahrává s takovými úvahami, Jo, o Napoleonovi a o všech těch velkých lidech a o lidech, kteří byli dost silní na to, aby mohli vlastně v rámci nějakého vyššího dobra ovlivňovat životy jiných lidí, menších lidí. Jo? Tady očividně se nabízí ničeho termín Übermensch, že? Nad člověk. A samozřejmě pokud máte Übermensch, tak musíte mít i Untermensch, takže nějaký podčlověk. Ano. A Raskolnikov se nad tímhle zamýšlí a on si myslí, že on je spíš ten Napoleon, že on je nad člověk. A že ostatní lidi jsou jenom ty, ty vši, ti podlidé a jo, že vlastně oni by měli poslouchat lidi, jako je on. A lidem, jako je on, by všechno mělo projít. A tuhle svoji teorie se rozhodne otestovat, protože v jeho blízkosti žije taková zlá stará baba, lichvářka, jo vážně protivná ženská, která jo, dělá ty klasické lichvářské praktiky. Jo, že od lidí, kteří nutně potřebují peníze, tak vykupuje cenosti jenom za zlomek jejich skutečné hodnoty. a no, Prostě ta žena je člověk, který nikomu nebude chybět. No a Raskolnikov se rozhodne, že tu svoji teorii otestuje na ní. A že ji zabije. A že to bude perfektní zločin. A tady <laughs> přichází jedna z nejděsivějších scén v dějinách literatury, protože pokud se to četli, tak víte, že ta vražda je popsaná fakt v naprosto naturalistickém způsobu. Jeden z kritiků Dostojevského pak napsal, že si myslí, že Dostojevský musel někoho zabít, protože takhle realisticky popsat vraždu snad ani nejde. No, takže on přijde k ní do bytu a ona mu otevře dveře a on ji prostě vrazí sekeru do hlavy. Inže zučer nechtěl, doma je její příbuzná Nějaká sestra vlastní to tuším je, která se jmenuje Lizaveta. No a on ji nemůže nechat naživu, protože ona by byl svědek a Raskolníkovův dokonalý zločin by byl v háje hned od začátku. Takže s tou sekyrou zabije i tu Lizavetu. Ha, lichvářka. Vemte si, kdyby v Moliérově Lakomcovi to vyřešil Anselm, takže by vzal sekeru a Harpagona by pořádně strestal. To by pak aspoň byla nějaká zábava, no ale... Nic. A v tuhle chvíli Raskolnikov je pořád ještě v tom bytě, kde jsou mrtvoly, dvě čerstvé, a najednou na ty dveře začne někdo klepat. A ti lidi, kteří tam jsou, tak vědí, že někdo je vevnitř, protože ty dveře jsou vlastně zaháknuté na, na háček. No a schodou haluzí se z toho Raskolnikovy povede dostat. Má strašné štěstí, on udělal všechno jiné, dokonalý zločin. On zbabral, co mohl. Ale přesto mu to projde. A v tuhle chvíli začíná ta slavná diskutovaná pasáž, kdy Raskolnikova začíná dohánět svědomí. Kdy on má spoustu takových živých snů a vnitřních monologů, ve kterých vlastně zjišťuje, že to, co udělal, že to nejde ospravedlnit. Ale zároveň tady pozor, jako hodně lidí to vykládá tak, že ho dohnalo svědomí z toho, že zavraždil člověka. Ale jako na to pozor, že Raskolnikov, on si to obhajuje, on je, jak se to řekne, in denial, jako on lže sám sobě, protože to, že zabil tu lichvářku, tomu vůbec nevadí. A to, že zabil tu její sestru, která je vlastně hodná žena, dobře vypadající, a která jako v žádném případě si nemůžeme namluvit, že ona by si zasloužila smrt, jako ta lichvářka. A všimněte si, že on, Raskolnikov, ji skoro nikdy nezmíní on ji vytlačuje, protože jako to nesedí do toho jeho plánu na to, že udělal nějaké vyšší dobro. Takže tohle není důvod, proč on se vlastně z toho může zbláznit. důvod je ten, že se mu nepotvrdila ta jeho teorie o nadčlověku, o Napoleonovi. No, no a zároveň potká tedy Sofii, Sonju, dceru Opilce, Marmeladova, a on se do ní zamiluje, je taková čistá duše a musí se živit jako prostitutka. A Soně nakonec vlastně díky ní Raskolnikov teda nakonec se jde udat na policii a pošlo ho na nějakých 8 let na Sibiř za trest. No a tady potom přichází další problematická část, totiž epilog, kde vidíme Raskolníkova na Sibiři a nakonec Raskolníkov konečně začne litovat. A tady 95% literárních vědců říká, že to Dostojevsky podělal. Že ta závěrečná část, že tam prostě nesedí. Že neměla být část, kdy Raskolnikov se obrátí konečně a uvědomí si, že to, co udělali, je zlé. Ale já nevím, pokud si to četli, můžete mi napsat názor. Ale tohle se občas stane v dějinách literatury. Jo, totež se říká třeba o konci Kunderova žertu. Že prostě Kundera se držel celou dobu té krásné, komplikované, sofistikované struktury a na konci žertu ji úplně zničil. Jo? A totež hodně lidí říká o o Dostojevském, o zločinu a trestu, no. Já nevím, mě ten konec taky přišel nepatřičný, ale co se dá dělat? Jsem na koukám 22. minutě, takže zkusím se vejít do 30 minut. Jak jsem říkal na začátku, Dostojevský je v dnešní době nejpopulárnější autor. Aspoň z těch starších literátů. A pokud se kdykoliv se podíváte na internet, na jakékoliv vlastně intelektuálské debaty, tak to je pořád samý Dostojevský. A Problém je, že Dostojevsky se často dostává do spáru pseudointelektuálů. Protože eh, já nechci srovnávat Dostojevského třeba s Paulem Coelho. To, to, je úplně jiná liga. Protože Coelho nebo Coelho, nebo jak se to má číst, to je fakt ta jo, filozofie pro hospodinky. To je autor, který dává hloupým lidem dojem, že jsou chytří, když si ho přečtou. A trošku podobné to je s Dostojevským, ale samozřejmě rozdíl je v tom, že Dostojevský na rozdíl od Koela byl výborný spisovatel a dobrý filozof. Jo. Ale jako pozor na to, protože Dostojevsky vlastně literární formou předkládá některé jako zásadní filozofické otázky. Ale zároveň on nebyl filozof a on sám o sobě tvrdil, že filozoficky je jako nedovzdělaný. A třeba celý zločina trest, to je vlastně jenom umělecké stvárnění jako druhé knihy Platonovy ústavy, jo, nebo pasáže z Platonovy ústavy. A Problém je, že spousta lidí si pomocí Dostojevského snaží obhajovat nějaké své filozofické postoje, ale jako neuvědomují si, že se jim to rozpadne, tenhle koncept. A to, všimněte si, tohle je často i parodované v populární kultuře. Pokud třeba znáte seriál Family Guy, česky tuším Griffinovi se to jmenuje, v je ten pes, že jo, Brian, což je úplná ukázka pseudointelektuála. On se tváří jako intelektuál jenom protože nechce pracovat a, a protože si myslí, že na to občas zbalí nějakou holku. Ale to je všechno. A on hnedka v první scéně, snad v prvním díle, kde vidíme Briana, tak on sedí a čte zločin trest. Jo. Takže tohle je strašně často parodované. A v čem je problém? Totiž v tom, že Dostojevského dílo je především otevřené a nejsou tam žádné odpovědi. Tam jsou jenom náznaky, a vždycky, když on nadhodí nějakou myšlenku, tak je tam i nějaká protimyšlenka. A spousta lidí má v dnešní době tendenci, brát si z Dostojevského jenom jednu část té problematiky a tu druhou nechat stranou. A tohle se dělo v celé historii. Jo. Samozřejmě Dostojevský byl gigant, jo? Nietzsche ho ovlivnil neuvěřitelně. Když čteme, že tak pravil Zaratustra z roku 1883, abych opravil tu svou největší chybu asi v historii tohohle kanálu, kde Nietzsche nebo slovy Zaratrustry říká, že Bůh je mrtev, tak očividně Zaratrustra se inspiroval v Dostojevském. Jo. Sartre se obrovsky inspiroval v Dostojevském. A samozřejmě, co tohle říkám proto, že tyhle myšlenky těchto obrů myšlenkových, jako je Dostojevský, nebo Sartre, nebo Nietzsche, samozřejmě víme z historie, jak to s jejich myšlenkami dopadlo. Co udělali z Ubermenche nacisti, že? Z Dostojevského a z Nietzscheho konceptu. Tak oni si vzali jenom jednu stranu problému. A to tež se děje i dneska. Pravda je, že televize a rádio, myslím, do několika desetiletí zaniknou. Protože máme internet a máme podcasty. Takže nebude už podle mě důvod pro to, aby jsme si museli vybírat jenom z několika kanálů, kde je předem stavený program. A tohle už si uvědomila i řada vědců a přesunula se na internet, kde vzniklo taková kultura, která se říká jako intellectual dark web, kterou tvoří jako řada profesorů nebo novinářů, kteří mají své podcasty a vlastně současná filozofie nebo současné uh, debaty o filozofii a o etice a obecně intelektuální problémy se začínají přesouvat na internet. No. A v tomhle prostředí dominují osobnosti, jako je na jedné straně Jordan Peterson a na druhé straně třeba Sam Harris nebo nebo Pinker. Jo? A tohle je fascinující sledovat. A především v debatách mezi Harrisem a Petersonem, kdy Peterson je vlastně zástupce té konzervativní křesťanské pravice a Harris je progresivní ateista, levičák, tak tam neustále se řeší dostojevsky. A o co tam jde? Petersonovi se budeme určitě věnovat někde na podcastu, až se ženu někoho, kdo si se mnou o něm bude ochotný popovídat. Doufám, že překe Michala. Ale nevadí, to jsem teďka nebudu plést. Ale tam jde o to, že oni mají tyhle dva se neustále přou o, o zdrojích morálky. Kdy Peterson a řada dalších intelektuálů, William Lane Craig třeba je jeden z nich, tak oni zkrátka tvrdí, že morálka je nám inherentní, že pochází z Bible a z židovsko-křesťanské tradice. A to nemusí nutně znamenat, že my musíme být křesťani. Peterson říká, že je úplně v pořádku být ateistický křesťan. U něj je problém s tím, že on je původním povoláním psycholog a on všechno nahlíží přes Junga a přes vlastně přes archetypy a všechno celé lidské konání chápe jenom jako nějakou sérii metanarativů, archetypálních narrativů. Mimochodem teďka už očividně nemluvím k zoufalým maturantům, ale k lidem, který, které zajímá literatura. Jo? A Peterson si tuhle svoji tezi o tom, že pokud opustíme křesťanské hodnoty, tak ztratíme veškeré jako objektivní morální hodnoty. Tak on si tohle Peterson obhajuje s oblibou právě pomocí Dostojevského. A on podvádí Peterson. Už proto, že říká: On opakovaně vždycky řekne: And As Dostojevsky stated, if there is no God, everything is permitted. Jak řekl Dostojevsky: pokud není Bůh, všechno je dovoleno. Za prvé tohle neřekl Dostojevský, za druhé tohle nestojí ve zločinu a trestu. Jediná pasáž, která se tomhle podobá, je v Bratřích Karamazových. A tam to ta jedna postava neříká. Ona se jenom ptá, jako, a bylo by možné, že pokud neexistuje Bůh, tak by bylo všechno dovoleno. Jo, ale nikde, tohle nikde neříká Dostojevský. A zároveň, Peterson a ostatní vždycky říkají, podívejte na Raskolníkova, on byl ateista a proto neměl žádné morální hodnoty a proto z něj byl ten nihilista, jaký byl. A tohle není pravda, Raskolnikov není ateista. Raskolnikov řekne tomu Porfirovi Petrovičovi, nebo jak se jmenuje, že věří v Boha, že věří v nebe i v peklo. Jako má něco z nihilismu v sobě Raskolnikov, to určitě. Ale není ateista. A co je další problém? Že Peterson a jemu podobní, um, oni mají ten svůj jeden velký narrativ, ten svůj jeden velký příběh o tom, že my jsme ztratili hierarchie, že jsme ztratili povědomí o hierarchii a že současnou společnost ovládají ta velká trojka Petersnova, nihilisti, neomarxisti a postmodernisti. On je všechny samozřejmě dezinterpretuje, on zjednodušuje pojetí postmoderny ne o marxismu, ale to je jedno. A on tohle opět vykládá jako výsledek toho, že Dostojevsky, Rádoby a po něm Nietzsche skutečně prohlašují, že Bůh je mrtev. Jo? A že proto my jsme ztratili hodnoty a žijeme už jenom ve světě, kdy se v nějakém vlastně tribálním konceptu snažíme nacházet lidi, kteří mají stejné názory jako my a veškerá naše řeč už ztratila platnost. Přestáváme věřit v platnost narrativu. Jo, v archetypálních příběhů, a jenom se snažíme získat moc na stranu svého kmene. Ať už jsme feministky, nacionalisti, nebo cokoliv jiného. Jo. Ale opět, tohle je jako do Dostojevského už proto, že vlastně v Bratřích Karamazových tam je ta veleslavná pasáž o Velkém inkvizitorovi. Kde vlastně Velký inkvizitor si předvolá Krista a tam odkazuje na scénu z Matoušova Evangelia, to pokoušení na poušti, jo, kde Krista třikrát pokouší satan, jo, řekne mu zaprvé, ať mu dokáže, že je syn boží, potom ať mu ukáže nějaký zázrak, a když obé odmítne Kristus, tak mu řekne satan, začni mě uctívat a já ti dám všechno, co chceš. A velký inkvizitor říká, že Kristus to zkazil, že měl satana poslechnout, protože tím by zbavil lidi možnosti volby. A tím by zamezil veškerému zlu. Jo? Opět, Dostojevsky, on se vykládá jako klasický křesťanský autor. A jasně, on byl věřící člověk a byl posedlý figurou Krista. Jo? Když se podíváte třeba na Myšky nás, idiota, tak to je vlastně kombinace Ježíše Krista a Dona Kichota. Jo? Ale zároveň, Dostojevsky celý život se trápil s problémem takzvané teorici. Jo, teodice je starý koncept filozofický, teologický, který řeší otázku, jak je možné, že pokud Bůh je dobrý a všemohoucí, jak je možné, že existuje utrpení. Tohle se opět vrací v Bratřech Karamazových, tato otázka. Jo, to Ivan se s tímhle trápí. On ten Ivan vlastně tam zmiňuje ten případ, který se údajně stal snad i skutečně v Rusku, kdy rodiče svoji malou dcerku zamkli v noci na venku v nějaké snad kůlně a nechali tam umrznout, jenom protože zlobila a a Ivan říká: A tohle ten všemocně dobrotivý Bůh dopustí. Jo? Takže tohle je teodice a není, není žádné jako kdo ví, jaké řešení. Samozřejmě je spousta filozofů, kteří nacházejí odpověď na teodice, ale pravda prostě je, že buď pokud Bůh dovoluje, aby existovalo zlo, tak není dobrotivý. No a pokud nemá sílu tomu zabránit, aby se nám dělo zlo, tak není všemohoucí. že? Ale do tohle se nebudu pouštět. Ale tohle je druhá strana zase problému, kterou řeší. Dostojevsky a nemůže si na ní sám najít odpověď. On se s tímhle trápil od dětství. A zároveň to je ta část problému, kterou ti současní konzervativci ignorují. Jo? No, Ježíš, 33 minut. Co jsem ještě chtěl probrat? No, ale teda zpátky k inkvizitorovi. Inquisitor teda říká Kristovi, že pokud by splnilo ty satanové požadavky, tak by tím zbavil lidi možnosti volby a tím by je zbavil utrpení. Protože možnost volby je to, proč my jich řešíme. Protože my jsme stádo tubců, kteří jako nejsou schopni se rozhodovat. Jo. A tady opět Inquisitor vlastně navrhuje, že normální lidi by se měli podřídit nějakým autoritám. A že by měli fungovat jako pomocí hierarchii. A jako pokud znáte Petersona, tak víte, že to, co tady Inquisitor navrhuje, je přesně to, čím se neustále ohání Peterson. Totiž nutnost existence hierarchii. Jo. Takže proč tohle všechno říkám s Petersonem? Protože Dostojevský je strašně nebezpečný autor. Je samozřejmě skvělé ho číst a zamýšlet se nad těmi všemi šílenými problémy, které on nadhazuje. A pro tyhle problémy není řešení. Jo? Ale jako rozhodně není pravda, že morálka může vycházet jenom z křesťanských hodnot. Jo? Prostě už Kierkegaard říká, že je v silách člověka, aby si morálně hodnoty stanovil sám. Jo? tak prostě jo? ale proč jsem tohle všechno říkal? Jenom proto, aby Jste byli opatrní, pokud chcete někdy v nějaké diskuzi argumentovat Dostojevským, protože v něm nejsou žádné odpovědi, tam jsou jenom otázky. A ať se budete snažit jakkoliv použít Dostojevského k tomu, abyste si prosadili nějaký svůj argumentační bod, tak zjistíte, že pokud proti vám bude stát někdo, kdo má aspoň trošku přehled, tak on vás umlátí čepicí. Dostojevsky opatrně. Tak, ale tady už to fakt musím zapíchnout. Jak jsem říkal, budu jenom na povrchu a stejně má to video přes půl hodiny. Omlouvám se, můžeme udělat podcast, můžeme se k tomu později vrátit, ale uh, víc teď nenadělám. No. Takže klasicky, pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, dejte sdílení, můžete nás podpořit na Patreonu a tak dál. Taky jsem se každým všimnul, že vždycky youtubeři slibují něco za lajky u videí. Takže pokud u tohle videa bude 20 000 lajků, udělám babičku božení Němcové. Doufám, že se mi to třeba za 15 let nevrátí.